Praze má premiéru hořká filmová komedie nazvaná Ausik. Jde o nízkorozpočtový snímek s mezinárodním obsazením, který si neotřelým způsobem pohrává s našimi zažitými představami o Rusech a Američanech žijících v Česku. Zápletka jak z oblíbených vtipů, kde se potkávají Rus s Američanem. Tentokrát ti dva přijíždějí co by lektoři angličtiny do města, kde jsou na rozdíl od Prahy cizinci bílou vránou. Hey, are you waiting for John Gimple? Co říkal? To já nevím, to nějaký bůli, jdem pryč. Chtěli jsme, aby se Ústí stalo postavou našeho filmu. Natočit, čím je pro nás jedinečné. Lehce zanedbané historické město, zvláštním způsobem velmi krásné. Černou komedii nazvanou Ausik podle německého jména pro Ústí nad Labem Tony Laue taky režíroval. Sám působí na Ústecké univerzitě, stejně jako v minulosti ruský scenárista Nika Pitecký. Ten je autorem předlohy a hraje druhou hlavní roli. We both know you don't belong at the university. My mother was ill and she was in hospital. Yes. Here it comes. Okay. Typical Czech excuses. Cizinci českýma očima a česká realita očima cizinců, ale také Ústí nad Labem jako místo s neopakovatelnou atmosférou. Celý film vznikl v režii města. Všechny finance byly z města Ústí. To znamená z místní firmy i taky přímo z města Ústí. Ve filmu Ausik se objeví i čeští herci. Hana Wagnerová, Petra Lustigová, Ondřej Brzobohatý nebo Ondřej Pavelka. Film Ausik měl premiéru na místě, kde se většinou natáčelo, tedy na Univerzitě Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem. Pro svůj snímek o malé studené válce mezi Amerikou a Ruskem chtějí tvůrci v budoucnosti hledat i zahraniční festivalové publikum. Petr Vizina, Česká televize. Z událostí vše.